Čaute, ja vás tu vítam u ďalšej misii, ktorá je Smetánka. Cídaro, dám to dost práce, ale konečně jsme Morela dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už zbývá udělat jen poslední krok, odstranit ho. Jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdlajs. Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar. Prdlajs. To se všechno změní. Tak to si zabil. Odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zlodějci a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit. Jednou provždy. Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako nějaký zatracený kotzejdy. Ale dneska vylezeme. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi Smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní. Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost oddělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představy. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jeho gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílém obleku. Áno, vôbec sa ma nepere. Takže máme pointu dnešnej misie. A ideme za Ralfom, ktorého nevidím. Aha. Co potřebuješ? Auto, ne? Aha, najprv ideme pre zbranie. Takže... Vincenzo, dneska potřebujeme pořádnou artilérii. Jdeme si to rozdat s Morelem. No myslím, že 600 nábojů za minutu, které zvládne Tommy Gunn, je docela slušná kadence. Tommy Gunn. Zároveň bychom se přeci jen měli držet staré tradice a na atentát takovéhoto rozměru použít tradiční sicilskou zbraň. Nechali upilovačku, že prečo ne? Oni majú pekný Thompson. No aspoň ho mohol nabiť. 2 náboje, potom 18. Co potřebuješ? Nič. Ja si zaberieme toto. Takže mi dá nejaké nové auto. Ale asi nič toho nebude. Takže ideme na misiu zabiť Morella. Takže, kam to máme ísť? Aha. Dobre, tak povezieme sa a zatiaľ budeme o ničom rozprávať, takže ja som dosť dlho nenatáčal, to je v podobnom čase nové video. Nejak ma to, jak sa mi nechcelo, z toho tepla a tak. Takže znova som tu, znova hrám
A v najbližších dňoch možno s kamarátom začneme drtiť GTAčko, SAMP, San Andreas multiplayer. Takže bude to viac živšie. Takže máte sa na čo tešiť. Takže tak. V tej bielej limuzíne. Opravení. Prečo som si musel zabrať také pomalé auto? A už ani neviem, čo som pred chvíľou hovoril. Že začneme nahrávať už GTAčko a bude to možno živšie, keďže budeme na to dvaja. Aspoň hádam a v tom kamarát nenechá. Takže práve sme narazili. Nezaznete klakson. Takže budeme musieť nejak zrýchliť. Myslím, je zrýchlenie, ale myslím nejak plyn, ale ja ho tu tlačím a táto je furt nejak skapíňa. Je pomalé. To možno z toho tepla. Prekročená rýchlosť, ja viem. Ste dobrý. Díky, ale nebereme za sebou doprovod ďalší. Fú. Sme zachránení pred policajtmi, keďže bolo načítavanie. Takže vanter nemáme. Zatáčame na letisko a teraz ide fail, najväčší. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme. Samé pojď, zkusíme to spravit. Tohle určitě za nima, třeba je dostaneš. Jasné. Takže ste počuli, čo mám urobiť. A ja sa snažím bežať, ale tiež to nejak mu nejde. To mi... Je tam okolo. Dělej to na stupci. Sestřelíme ho. Makej, nesmí. Vem si můj Thompson a sestřelte ho se samem. Jo. To sú fakt najlepšie, neviem, podľa mňa Mafii sú asi najlepšie hlášky, čo môže byť. Takže stačí to do motorov ostrieľať a tu sa vyminie hore, tak víš, sa vyminie hore to červené, tak máte v pohode. To je vlastne koľko Do prdele. Kurva. Aj tá bola poctivá. Wow. Jo, dost dobrý. Proboha, jak jste to auto spravili? Mně se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik same? Je to na něj moc špinavá práce. Treba iba strieľať do motorov a tam sa vám
treba strieľať a tam sa vám tam máte hore červené a to proste musí klesať. Ak to klesne, tak už vôbec nezletne, ale padne. Takže takto vám poradím na túto misiu a ideme späť do Salieriho baru. To sa mi pletie jazyk, to som ešte nepil. A práve som zistil, že idem blbo. Kde je východ? Takže teraz pre istotu neviem, kde je východ. Aha. Takže máme misiu za sebou. Aspoň to tak vypadá. A my ideme späť. Už mi nejde ani mapa zobraziť. Že budeme musieť z pamäti. Aha, login. Jo, už sa mi ukázala, som mimo mapu. To ma potešilo. Dobre, po tejto ceste. Ford stále. Jejda. Že ich to ešte neprešlo. To má podrž. Vo furt ma naháňajú a ešte ich to furt neprešlo. Asi ma majú nejak radi, extra. Čiže radi sa so mnou ponáháňajú. Takže už sme ich stratili z ohľadu. Oni nás. A už sme skoro doma. A chcelo by to nezraziť nikoho a čo som to chcel povedať? No. Chcel by to nejak oživiť. Takže prosím, napíšte mi do komentu, jak by som to mohol oživiť. Možno faktými zrýchleniami alebo strihom alebo jaká hudba, ako som dával keď na začiatku misií, myslím. Takže sa rozhodnite a napíšte mi to do komentu. Takou telkášom už nejdem, aby nebolo video moc dlhé. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa.
ďalšieho videa. Čaute.